Dobrý den. Pro dnešní videoflash jsme zvolili společnost Neighbor Industries s tickerem NEBR. Tato společnost se pohybuje v sektoru těžby ropy a zemního plynu, vlastní a provozuje více než 500 pozemních i námořních těžebních věží v Severní Americe. Společnost také vyrábí a dodává těžební zařízení, poskytuje také komplexní služby pro těžbu ropy i související stavební práce a logistiku. Byla založena v roce 1968, zaměstnává přibližně 26 000 pracovníků a je začleněna v indexu S&P 500. Její tržní kapitalizace přesahuje 4,6 miliardy dolarů. Z ekonomického hlediska jsou její akcie podhodnoceny s price to book value 0,9. Ukazatele rentability se pohybují v běžných mezích a mírně zvýšené je zadlužení společnosti. Medián analytických doporučení je overweight s cílovou cenou kolem 26 dolarů. Zde již vidíme graf vývoje ceny akcí této společnosti. I to, proč nás aktuálně zaujala, jedná se o tento poměrně silný pokles z oblasti kolem 23 dolarů až k oblasti 15,50, což je shodou okolností také poslední Fibonacci retracement, ale hlavním důvodem, proč tato akcie nás v tuto chvíli zajímá, je to, že zde došlo po výsledcích poměrně k výraznému gapu, který se následně vyplnil a v tuto chvíli má akcie tendenci posilovat i přes pokles, aktuální denní pokles indexu. Stejně tak i indikátor MACD se uzavírá a přechází do růstové fáze a dává tedy určité předpoklady pro to, aby cena akcie mohla v tuto chvíli dále posílit. V případě, že tato varianta bude správná, mohla by být cílovou cenou hladina kolem 18 dolarů. Pokud by tento předpoklad selhal a došlo by k poklesu ceny,